Nejdražší. Dobrý den, lichváři. Totiž, pane... Chtěli jsme se dozvědět o těch 20 milionech, které nám dlužíš. 20 milionů? Co se směješ? Ne, tak mě uškrtíte, pane lichváři. Varoval jsem tě, buď mi je dáš, nebo tě zabiju. Ale to právě děláte. To jsem... No tak. 20 milionů, já vám dám třeba i 40 milionů. Vyhrál jsem hlavní cenu v novoroční loterii, víte, a... Ukaž mi ten los. Los tady je. Dělal jsem to Polaroidem série Z01717. Stačí, vytáhněte ho nahoru. Gratuluji. Děkuji, velice laskavě. No, a co originál, kde je? No, ten nemám originál, ne, počkat. Originál, počkat, moment, ne, tady ho nemám, ale když mi dáte hodinku času, zajdu si pro něj, obstarám si nějakou hotovost a dám do pořádku všechny naše nevyřízené záležitosti, spolehnete se. Dobře. Děkuji, opravdu máte porozumění, hlavně zkrátka, děkuji, nashledanou. Taxi! Ale já jsem první na řadě. Ale jaký pak první? Já si vezmu všechny! Aha! A jedeme!